Takže dnešní den máme za sebou, je pátek, kolik je? Je pátek 22:28. 28, no a zítra se asi uvidíme ráno půl No a 8. zítra ráno musíme jeden z nás určitě do Jihlavy. Ještě nevíme, kdo to bude, ale my pevně věříme, že to bude bez problémů. Jo, hovejte. Pište mi. 737, 80, 31, 48. Smír milost, lamináč, seznam.cz Zemi, zamenáči, ucení to peníte.net. 724 486 823. A pokud byste chtěli nové CD ústředního topení, tak volejte a telefonujte a nakupujte. Cena jednoho CD je pouhých 50 korun, cena 3 CD 85 korun. Takže tam nevíme přesně, protože ještě vlastně nevíme, kolik nás vychází na náklady, ale já si myslím, že kolem tý 50 bude to bude. No, to... Třeba dívej, no to řekni teď s tou Čínou. Ale to Ale... bylo vyslovený podnětý příspěvek k minulým vstupu. V minulém aktu. Střih. Ale oni o tom neví, takže potom nebudu vám to Ne, znovu. právě to je to tajný takový. Jo, ne, střih. Tak řekni ale co o Číně, o Tak v CDčka. Číně se CDčka prodávají za desetinu ceny, jak třeba tady, aby se jich prostě koupilo dost. Střih? No. V Číně se třeba CDčka prodávají za desetinu ceny, aby se jich prodalo dost, než třeba tady se prodává CDčko, já nevím, Linkin Park za 700 a tak tam ho mají tak za 70 korun. Mají tam nemají koruny, jo, ale pro znázornění. Oni tam mají jeny. Jeny. Třeba jen 50 korun. No, takže prostě stojí to jeden jen a nebo 50 korun. No, takže říkám, není to jako dřív, jo, už to nevím, ty CDčka hrozí jen za cenu Ale to prostě je vysokou. spíš taková lidová, aby jsme prostě měli co Co do do kapsy? huby. A Co do když huby? jsme natáčeli minulý CD, tak jsem jí říkal, že třeba potřebuje zimní gumy a já třeba potřebuji letní gumy, protože se to zase ten rok přehoub trošku a Tak. tak jako takovým věcem. No. Jo. Takže se to Možná učíme. tam z té pechy, možná bych chtěl k tomu něco říct. Tak Já jakože tam není, pechy, ale jak se to není? on tam je. On kroží hlavou, jako žádný jezdíš nechce, jo? Takže pechy rovnička nebude. Nebo pechy chceš? Ne! Tak aspoň vidíte, že tam je, že nekecám. Je tam. Vy byste se taky naklonili, nebo kdyby já chtěl foťák vzal, ale kterou chodit, tak uvidíte. Jenže mě No, se tam nechce k jenže tomu na to foťáku my jít. jsme Je to líní. přece dálka, Já jsme bych po taky práci. mohl. Je to taky moc, no. Tak se představujte, z Děkuju. vaší strany je popraví, jako popravím, za pravým rohem. Když se podíváte za obrazovku, možná uvidíte za pravým rohem. To by musel být IMAX. Nebo Další věc, co Matrix. se vtipný příspěvek. Nebo Matrix. Nebo. Tak jo, takže Myslím, napište. že je dobrý, jo. No. Čau. Je, kuchyňku. Takže já tady Tak. mám zrovna na kytaru Fender Stratocaster, je to originál z roku zhruba 1970. Fakt je to původní, snímače měli taky původní, teďka se hádáme o jejich pravosti. Ale jako vypadá to, že asi jo. No, je to teda není to moje kytara, ale výborná. No tak ještě řekni, odkud je půjčená, Je jakože... půjčená od Kučiho, což je můj dlouholetý kamarád, to je kytarista, Učitel? jihlavský Já mám učitel. Založím kytaru Focus, kdyby něco, to je Simíjeva bývalá Ahoj, kytara. fukaré. Dnes je tady s námi fukára. Zrovna jsme dohráli všechny kytary. Simíjev o tom ještě neví, že ho natáčíme, ale my jdeme na něj. Máme teďka, tady panuje radostná nálada, protože jsme Jo! máme hotovo. Takže si míre, my na tebe něco víme, Ano? právě jsme dohráli kytary, Konečně. všechny, jsem rád. i tvůj kytaru. Jsem rád. Ty bys nám mohl říct ty, Něco na z mé jaký aparát kuchyňky? hraješ ty, na něco své kuchyňky. Takže, základ tvoří kytara. Je to moje věrná kamarádka. Square Stratocaster. Další věc tady mám Lejna. Pod Lejna? 2.0. Lejna, tam jsou nějaký, no. Přesto hraju v podstatě akorát takový zvuk. No, a to jsme použili vlastně na ty písničky. A co je hlavní, tak je tady ten Ashton. To je vlastně úplně nový kombo, dneska se tady zahrává, dneska tady asi dostal úplně nejvíc zabíračku. No a přesto se dala vlastně všechny zkreslený. Na tím ještě Johnson, a ten se dneska to je takový kombičko. Takový záleží. Takový polampový a nevyužili jsme ten zvuk. Tak, zvučíme to tam přes mikrofon. Vybrali jsme jenom šurku SM57. Třeba jsem měl kombo, protože se mi to tak dobře nehraje, jak jsem zvučil přes mikrofony. Ale mě to hraje samozřejmě líp, tak zvučili do video mikrofony.
Ale říká se, musím smát, protože to byl vysloveně inteligentní vtip. Velice vtipný. No takže no, přepínám to přes přepínátka. Ashton. Musí k tomu mít samozřejmě dvě, protože najednou to nefunguje. To je australská firma Ashton. Jinak já hraju přes americkou firmu Randall. To prostě fakt nic lepšího neměli, no. Tak jo, tak se mějte. Zase někdo. Tak, ty tady máme Pukara. Pukar, on mi nás spolupracovat. Pukar, ještě musí přehrát dvě věci, protože tam jsou docela velký chyby. Takže Pukar to připraví. Pukar nahrává mi vyloženě jenom z basy přímo do linky. No, když jsme přes jeho zesilovač a nějak to šumělo. Když to je dobrý, to je zesilovač. Je to zesilovač Profet. Ale chytal vám to rádio. Tak jsme se to vykašlali a zvučíme to přímo z kytary. To je zesilovač německé. No, na basu není tak kvalitní, není tak důležitý mít to jako analogově, ale stačí to z té linky, no. Nemusí se ho chytat. Proč to analogově jako je, no, ale není to jako, tak jsem to nemyslel, právě, že jsem si chtěl hned mikrofonem, ale stačí to z linky. Jo, jasný, no, tak to myslel jsem mi dobře. Takže kytara. Už jsi jí prodal Fukare? Co na tomu řekni Fukare, ty kytaře? A do toho Fendera taky nejdražší. Zvuk má úplně na píču, ale jinak je dobrá. Je to pětistruná, veď? Pro případný zájemce je na prodej. Když si ji prohlídnu, jdeme na to, že bude blízko. Araya. Nebo Aria teda. Araya je skupina. Posvěď na to. Araya, no. Ale pěkná jako. Pětistrunka. Jo, to jako pěkná je. Pasivní, ano. Peník. Bubeník tam taky řekne, na co nadával. Ještě nám řekne bubeník. To je náš sekretář. Ahoj bubeníku, tak bubeníku, se nám řekneš. Ještě povídáme si o naši nástroj, takže nám řekni, na co jsi nahrával ty. Tak já jsem... Bubeník. Já jsem chtěl nahrávat na elektrické bubny, ale vzhledem k tomu, že jsem si ještě nekoupil a že se ani nekoupím, protože si je nechci kupovat, tak jsem nahrával na svoje bubny Tama aluminium. Vlastně aluminium to teda bylo, ale bylo to... Ale máš třeba na internetu, že máš koupky z značky Pedal? Já jsem to tam teda čet, jako novinář. Ale nějaká chyba, protože já hraju zásadně Amaty se to jmenuje. Amaty aluminium. Amaty. Aha. No takže to máte Amaty, na internetu, teda blbě na internetu jsou už koupky z značky Pedal. Já to budu muset ještě změnit, protože... Ty jsi změnil, když jsem změnil naposledy? No naposledy jsem změnil asi před 4 lety. No tak to máte asi blbýho webmastera nějakýho, když to tam 4 roky nejsoupnej dát, nebo jo, jo, známe to blbé. Nebo jsi blbej ty, že mu to neřekneš, že máš něco jinýho. Asi jsem blbej já, protože, no nevím, abych o tom nerad mluvil. No, asi jsi s nima spokojený třeba? No, ne. A proč si nekoupíš třeba ty jiný teda? Třeba ty Perl, nebo? Máš třeba metronom. No. Já mám pičenej od kříže a ten mi stačí. Aha. Protože Jarda, to je kurva hudebník a má kurva rovný metronom, ale... Co máš za pivo, prosím tě? Staropramen. Tady vidíte, jo? To je primu. Já jsem to je pravý. Co si mi se dává? Je to můj pátý doušek. Absintu. Prokletý básník, syní slovič.